Slávy nováček. Samozřejmě jako nepřijdou tady jenom nás pozdravovat, ale určitě vyrajeme mi 2-1, protože potřebujeme vody a oni jsou opravdu blízko nás, musíme jí přeskáčet. Krásný den pro fanoušky Duky Praha. Čeká nás další ligové utkání a tentokrát je přivítáme na svém hřišti mužstvo Jihlavy. Nováček z Jihlavy v letošní sezóně předvádí velice atraktivní ofenzivní fotbal. Má ve svém mužstvu zkušené hráče a i mladé hráče a v záložní řadě samozřejmě diriguje hru Koloušek, který ale možná nebude hrát, protože má nějaké zranění, doufejme, že nebude hrát. A v útoku mimořádného střelce Tecla, takže má velmi ofenzivní sílu. Doufám, že nepotvrdí svoji střeleckou potenciál na juni se vyjde na prázdno. A protože hrajeme doma, tak doufám, že zvítězíme a já typuji výsledek 2-1. Tak dobrý den. Chtěl bych pozvat všechny fanoušky Dukly Praha na páteční utkání s Vysočinou Jihlava. Očekávám, že to bude otevřené utkání, kde se oba dva týmy budou snažit hrát ofenzivní kombinační fotbal. Myslím, že bude k vidění hodně gólových příležitostí a můj tip na výsledek je 2-1.